Hrůza pokračuje! Smrt úředníka ve výkopu v Praze! Ježišmarja, paní Rysi! Reportovala jsem o tom, co se bavila své dny na falešnou stolu! Byl jsem mimo světlo! Mě to mimo bylo, že jsme zvrátili mimo úředník prostě požrali! Vez do výkopu a zasypala ho! Inu, je to jednoduché. To takhle nějaký spisovatel Jan Tománek napsal knihu, která se jmenuje Motýlí křik. A nějaký scénárista, režisér měl takový nápad, že z toho vytvoří divadlo, které se jmenuje Motýlí úkřik. Úkřik. A já tam mám takovou krásnou roli magnáta, která je vlastně dvojrole, že se s ní dělím ještě s jedním takovým mladým pohledným modrookým blondýnem. Já vlastně hraju magnáta, který sedí celou dobu tady na té židli. Kromě toho, že mě z toho bolí záda, tak je to hrozně pomalá role, která se vůbec nehejbe, pořád jsem na stejném místě, skoro nemluvím. A o to důležitější je, když něco řeknu, nebo když se nějak pohnu. A to je hrozně zajímavý kontrast vůči ostatním hercům a vůči tomu, co jsem taky kdy hrál, protože většinou jsem hrál nějaký hlučný a akční role v minulých hrách. A dokonce i moje kolegyně, která má velice podobnou roli, tak mi většinou vyfoukne podstatu té repliky, kterou chci říct. Takže já jsem vždycky pak vnitřně takovej zklamaný z hereckého pohledu, ale zase jako magnát to beru v pohodě, protože to je můj osud a na to už jsem zvyklý 100 let. Já úplně nevím, co je reptilián, ale asi by se dalo trošku označit ta moje role za reptiliána. To jo. Ono, já jsem spíš ten zajímavý, se kterým se lidi setkávají, než že bych já potkával někoho úplně nejpřevratnějšího ve svém životě. Ale na druhou stranu je pravda, že kromě těch pár poblázněných nadšenců, co se k nám nějak nelegálně dostanou, tak tady přijde i jedna taková holka, která má nějakou budoucnost. Tak k ní potom můžu takhle ukazovat holkůlkama a můžu s ní interagovat, což je na mojí roli velice nadstandardní pohyb. Jsem strašně starý, je mi 100 let a mám za sebou minimálně 3 transplantace srdce. Management světa mi dá dost zabrat. Jsem úspěšnej, asi tak na 24%. Zajímavý jsem tak na 19%. Konek se mám tak na 14%, no jako jsem bulvární novináři květní bulvární televizičce. Ne, že by to na mě působilo nějak nepřiměřeně stresově, ale zabrat to celkem dá. Nesu na svých bedrech skoro celou tíhu světa. Ta hra je plná prostě žen, který mě chtějí. Hlavně ta jedna, no. A ta nejvíc, ta, co mě chce nejvíc, tak ta prostě dělá, že mě nechce vůbec, no. Protože ta hra je celá vlastně groteskní. A groteska znamená převrátit něco jako vzhůru nohama. To znamená prostě, že ty vážné věci se stanou nevážnýma a naopak. A tím se ty věci obrozují. To je ten původní princip grotesky. Věci se obrozují tím, že se prostě jako zesměšní. A že se znegují. Zneguje se to, že mě nechce a přitom mě chce. To znamená, že vlastně ta hra je o tom, že mě chce. Moje vztah je jedna z mnoha věcí, stejně jako já prostě mám spoustu rovin. Moje vztahy mají spoustu rovin tam. A já mám spoustu rovin tím, že jsem prostě ožrálkovský jouda, nebo obecně jouda, ambiciozní debílek z bulváru. Zároveň prostě jsem sice jouda, ale trošku vlastně to vypadá, že něco jako dokážu a myslím si, že jsem jako dobrý prostě. A myslím si tím víc, čím jsem dobrý, tak tím si to okolí myslí, že jsem taky dobrý, protože člověka utváří okolí a když si okolí myslí, že jsem dobrý, tak jsem dobrý. Takže moje postava Zila je právnička a zároveň pracuje v bulváru a během hry řeší takový jedno osobní dilema a zároveň svoji a světovou transformaci a celkem je to zajímavé, k čemu vlastně nakonec dojde a jak se to u ní vyvine. Je tam takovej vztah, který nebo spíš je tam takový muž, který Zilu chce, ona ho taky chce, pak on ji pořád chce, ona ho nechce, nebo přemýšlí, jestli ho chce, a on ji pořád chce, a ona už ho pak zase nechce, ale pak přemýšlí, jestli neudělala třeba chybu, ale pak se tam objeví někdo jiný, kdo je jako dost zajímavý, tak přemýšlí, jestli chce furt toho původního. No je to prostě docela bulvár. K
bulvární kousky jsou pro mě velká výzva, protože jako minimalistické divadlo, které si najednou hraje na velice expresivní divadlo, tak s tím občas mám co dělat, ale každý se učíme, takže já se učím třeba tohle. Amerika potřebuje silného partnera pro prosazování svých demokratických zájmů. Pokud chceme zachovat naše hodnoty a západní kulturu, musíme držet při sobě. Seděli jsme v tom vyprostorovaném hotelu a můj nový frajer říká: vlády potřebují bázlivé a nemyslící lidi, aby je mohli ovládat. Lidé mají sice zdánlivou svobodu při volbách, ale nakonec je úplně jedno, koho zvolí. Různé zájmové skupiny řídí a přes své korporace vlastní a ovládají celé vlády, prezidenty a názory populace. Z prachu hruby vydlážděného náměstí se začíná zvedat nějaký čardá šílený. Slyším šílený čardáš. Z prachu hruby vydlážděného kostkovaného náměstí se začíná zvedat postavy nočního města. Kluci a holky na kostkách tančí, kluci a holky šílený tanec. Na kostkách kluci a holky v oblečení do černých kožených bohlzů. Do černých kožených kalhot. To je jako na mě? To natáčíte mě? To je jako na mě? Nebo je to spíš na mýho novýho frajera? Na mýho frajera, díky kterému jsem se připletla do úplně úžasného dobrodružství v Alpách. Víď, Martinko. Snob Sky je, prosím, název hotelu, ve kterém jsme se ocitli. A tak se stalo, že jsme se ocitli součástí dobrodružství. Aha. A setkali jsme se dokonce i s osobnostmi, které tahají za nitky tohoto světa. Byly tam chlupaťoučký koberece, například. A můj nový frajer, to je teda kus frajera. Ale já teda nevím, ale mi se nejvíc líbil ten žralok, ten akvárek. Dojemný a rostomilý, to je dobrý, že to spolu souvisí, jako dojemný a ulítlý. To jsem ještě, ne, jako to je docela zajímavý filozofický aspekt, který ještě musíme rozebrat teda. My jsme vůbec takový prostě okrášlující element. My jsme takový prostý lid, že jo? Prostě takový ty prostý dívky z lidu, který se to tam prostě nejvíc užívají. Přišli jsme ze skvotu a vlastně jsme se k tomu celému připletli jenom díky tomu, že jsme hezký a líbili jsme se našemu frajerovi. Jo, jednou jsme šli ze skvotu, ze skvoše a potkali jsme frajera. A tam to začalo. Ty brďo, ale až vidíte, kam se to rozvinulo. Můj nový frajer říkal: nevnímáš to tak, že bychom se s ním nějak dohodli, že jo? Šéf mýho novýho frajera říkal: je silný frajer. A taky myslím, že něco tuší. Zkusím něco jiného. Můj nový frajer říkal: to přece nemůžeš myslet vážně. Víš, kolik jsem tomu za poslední roky obětoval.